No. Jo, jak se díváte na nový trend 50 nebo nevím kolik jich je pohlaví? Jako, tak já bych to možná přeformuloval. Jako dnešní doba jako dává člověku možnost se identifikovat na různých úrovních. Mě to nemate, ale já znám jako lidi, kteří jsou prostě o generaci o dvě dál. Prostě vidím to přijde naprosto úplně jako šílený, co si to dneska lidi dovolují, že se identifikují jako já nevím kdo ví co. Já jsem, a když se o tom bavím s mladšíma dětskama, nebo jako kolinkem 18, 15, tak oni jsou s ním naprosto smířený, tak to prostě je. Ale jako jak se na to díváte vy, že už vám je 70, že jo? Je to tak? máte vás to, když někdo řekne, že je prostě 50 pohlaví? No, to si myslím, že je extrém, ale já se snažím být jako v takovém srozumějícím rozhovoru s těma lidma, kteří dělají ty gender studies. A vedlo mě k tomu taky to pidhovo kázání, že jo, který přesně bylo proti tomuhle namíření a takový ty jako super konzervativci v katolické církvi, ale i v evangelický, že samozřejmě to je pro ně vůbec nejoblíbenější teďka cíl jako hromování, že gender a tak dále, smulská smlouva a tak dále. Já jsem si uvědomil, že kdybychom k těm lidem přistupovali tak k tím pidhovským způsobem, že tak vy chcete prostě prodávali ti odroctví a prostě tady všecko rozvrátit a tak. No tak tím ty lidi, kteří studují ty genderové teorie na té univerzitě, no, tak řeknou, aha, a vy zase jste ty, který jako chcete lidi upalovat, tak dále. Takhle nemůžeme. Jako, jo? Tak jsme svolali takovou na Křesťanské akademii takovej velice zajímavý večer, kde jsme pozvali řadu lidí, kteří dělají ty gender studies jako na univerzitě a pár jako křesťanských teologů a měli jsme hrozně zajímavou debatu. Jo? Já si myslím, že je třeba prostě tady mít takový rozumný střed, jo? Že je skutečně rozdíl mezi sexualitou biologickým slova smyslu a tou sexuální rolí, jo, tou sociální sexuální rolí, jo, to je ten gender. Že jo. A jistě, že člověk se rodí mužem nebo ženou biologicky, ale ta sociální role mužství a ženství, ten gender, to je něco, co skutečně jako není dáno jednou provždy. To je něco, co se prostě vyvíjí v dějinách a v různých společnostech. Jak se chápala rodina, jak se chápalo mužství prostě ve starověku, ve středověku 19. století a dneska to jsou veliký rozdíly. Já nesnáším takový ty kázání, které jsou na svátek svaté rodiny, prostě o tom, jak se líčí ta svatá rodina jako ideální rodina. A najednou, má dva táty. A najednou, ale vidíte, že ten kazatel prostě vlastně za tu nazareckou rodinu dává takovou tu středostavovskou rodinku měšťanskou z 19. století, ve který Ježíš nezbyl, ve který on sám nevyrostl a jeho posluchači už taky ne. Jo? Prostě ta rodina v době Ježíšově to bylo něco úplně jiného a tak dále. A to se skutečně vyvíjelo, takže když někdo mluví o přirozené rodině, tak co máš na mysli? Máš na mysli tu starověkou, máš na mysli středověkou, máš na mysli to a to jsou úplně jiný modely. A stejně tak to chápání mužství a ženství, že žena prostě v té antické společnosti měla hlavu o toho, aby na ní nosila nádobu s vodou. Že? A dneska máme ženy, které stojí v čele státu a dělají obrovský výkony ve vědě a tak dále. To prostě nelze. Takže skutečně ta genderová teorie má něco do sebe, ale nesmí to zase jít z toho být taková ideologie, jo, což je někdy taky takový ty krajně levicový, tak mají skutečně takovou ideologii a to je špatně, takže tady prostě chránit se extrémů a pak je samozřejmě jako dost těžký problém i pastorační s těma s těma lidma, kteří se nechávají předělat. Já jsem pár takových lidí i jako duchovně doprovázel jako zpovědník, je to velmi obtížné. Je to velmi obtížné, protože vidím, že u některých lidí skutečně jako se narodili nějak nevyhraněný, jo? Prostě to, ono to není tak jako jednoznačně daný, že? A to by byla veliká debata biologie. Tak